právě naopak ukáže zužitkovat tenhle rychlý kontr, protože Minga zobne sám na brankáře, Dloubanec. A je to 3-1. Nádherná akce, chyba v rozehrávce Janečky a potom už byla Slávě dokonalá. Středem hřiště velmi rychle, kolmo nahoru, Mingazov v zakončení si věděl skvělé rady. No, zariskoval, dlouho mu to trvalo, než skrotil balón a Mingazov je rychlý, prchá Reinberkovi. Škoda, gol. Chyba, která se zrodila na polovině hřiště, přinesla Slávii break a Michal Škoda potvrzuje svůj pojezd vynikajícího střelce. Přesně věděl, kam balón pošle. 10. minuty do té 90., která už naskočila, jde rapidně nahoru. Kolikrát si hráči Jablonce dovolili velké věci, teď ale je tady velká šance. Je to gól, je vyrovnáno 1-1. Morris Mešanovič je zase tím pravým žolíkem a v 90. minutě srovnává. Odebírá míče a potom je rychle distribuuje dopředu, většinou na správnou adresu a tím nejjednodušším způsobem. Další přečíslení, Škoda, Mingazov a gol! 3-0 ve 40. minutě. Ruslan Mingazov završil další pohlednou kombinaci. A opět to byl útok 3-2, který slávisté skvěle sehráli. Pořádal s protihráčem, teď přichází další centru a hlavička, která je gólová! Slávisté vedou 1-0 po té, co zůstal úplně volný Ruslan Mingazov ve vápně. Ruslan Mingazov si v klidu přiběhl do 16 a našel si tam ten balón a poslal ho mimo dosah Tomáše Frištáka. Ščuk! A volný prostor pro Mingazova, ten špatně trefuje, ještě jednou Mingazov a gól! 85. minuta!
Slavia má jednu ruku na mistrovské trofeji.